dneska poslal v 9 hodin paní rektorce Mauricové své rozhodnutí. To rozhodnutí jsem v 9:30, půl hodiny poté sdělil médiím a asi je správně vám jako zástupcům studentů to sdělit. Takže první díl patří právě studentům, kteří proto udělali maximum, kteří mrzli v 10stupňových mrazech a skutečně bojovali za spravedlnost. A to rozhodnutí je, že ministerstvo prodlužuje akreditaci do října 2016, tedy na 4 roky. Samozřejmě já mám ohromnou radost z toho, jak to dopadlo. Jsem rád, že pan ministr je férový a statečný člověk, který se nebál přepřít vyjádření akreditační komise, které, jak správně řekl, je pouze poradním orgánem. Já jsem si tak jako prošel, tak jsem si říkal, kdyby byl plzeňským studentem, tak všechny ty věci od roku 2009 do dneška byly pro vás velmi složité. Mohli jste si děkana, protože jste měl naději za půl roku, z něho byl ministr. Pak padla skupina poměrně vyhlaslých právníků, kteří za rok odešli, aby dneska usilovali o akreditaci a soukromé právnické fakulty. Pak přišlo současné vedení, které dělá ty věci a snaží se je dělat. A já si myslím, pokud 6 nebo 8 let tam probíhaly za pana Kývla, za Kariáše všechny negativní věci, tak právnická fakulta má dostat 4 roky. Já věřím, že právnická fakulta už je mimo v pořádku a že na ty 4 roky se pouze stabilizuje a pevně věřím tomu, že se stane nejlepší právnickou fakultou v České republice, odkud budou vycházet nejlepší advokáti, nejvíce spravedliví soudci a jenom se na to budu těšit. 4 roky, ale ty 4 roky budou roky tvrdé práce. To neznamená, že to biankošek, pan děkan a paní rektorka budou muset ty 4 roky odvést velkou práci, ale já věřím, že tak, jak to vnímám dneska, tak se to povede.